krásná reklamace právě teraz. Uruším? Dobrý den. Dobrý den. Právě jsem prošel zavřený dveře. Víš, co to bude dneska? Obávám se, že ne to, co včera. Co pak? Co pak? Chundela jméno, ne? Jsem tady kopu krámek vedle, občas se vydáme. Já jsem Zlatník a... Co bych řekl, ale... A hodináře, za kolik si ten výrobek? Ano, přesně. Poněvadž moje chyně slavila kulatý výdel. Domníval jsem se, že bych dělá bratovské směně, když jsem onen předmět postavil v kuchyni. Svému muži, který svými se věnoval tomuto, této činnosti. Ano, Tchán často sportoval, měl takový kempek, o víkendě panom, měl takové koníčky a tak Věrka řekla, že to použije k tomu, že bude dělat to samé, co Zdeněk, tak si to nasadila. Ne, dělám se nevěděl, takhle, vzala to za tu pravou stranu, to chytla. A ještě mi řekněte, že to zvedla. To stejně povedla. Já říkám, že ten tam byl vždycky takový silák, že vždycky tento vzal, jako tento zdvih. Ona na tom zdvihu, tak jsem vždycky pomohl já na druhé straně, že to chytne. Teď jsme ho zavřali, jako jo, zavřali. Teď se stalo taková, že já jsem se na Věrku podíval a... Viděl jsem, že se něco děje. Já se tomu trošku jako zčervenal. Říkám, Věrko, co je? Co se děje? Tak jsme to zase položili. Ona se to už vyhla. Já jsem asi pět minut, prostě se někdy viděl zase uvědomí. No, a ona jak se probrala, tak tu věc začala jako, ale divoce, strašně divoce jí začala volizovat. Tak si vzpomněla na Zdeňka, jestli Zdeňka s tím dělal něco podobného, je to možné, že Zdeňka možná, je to možné, ale to se někdy zdejně stresí, oni nám to volizují zvlášť, jako třeba přes léto. A v létě se to volizují. Nevolizuje se, podvěřuje, to asi Zdeňka možná někdy. Tak no, no Zdeňka to přes zimu to měl vždycky v té garáži právě, že v létě to pán měl asi teda garáž, co? No my máme dvojdomek, protože jsem se přeskyhoval k týmě, myslím si tak, že máme větší garáž. Nechávali jste to, on to nechával, ten pan manžel v garáži. Ano, přes zimu. V létě to bylo na zahradě. Děti kolem toho taky dováděli hrozně. Děti na tom tak můžou to, děti s tím trochu dovádět. Je to takové krátkodobější. No, na chvilku jenom. Je to spíš jenom na takovou chvilku, tak jako jenom třeba dvakrát a konec. Možná jenom jednou, jako je opřok. A to takový kolotoč. Kolotoč kroku, děkujeme. Tak. Asi nevím, že... Nebo takový, jako dá se to i nazvat třeba jako deprimátor Helen Zittingerovy. Ale to proč ho přehájí?
Zdeňka dělal v místním zemědělském družstvu, ano. Jednou si to na černo přivez domů. Je to možné, že jsme měli opravdu 3 roky v garáži kombajn? Ano. Všiml jsi si rýchat? Co? Že jak mu to rychle vyšlo? Já půjdem od začátku, ty vole. OK. Pojďme si teraz, která se volá, že poezie. To znamená, budete teraz muset vytvárat krásné verše. Můžete si vybrat, chcete si doplňat verše, alebo chcete vytvárat samostatné sami verše. To znamená, budete jich uzatvárat, alebo jich uzatvorí kolega. Rým. Tak zkusím uzatvárat sami, dobré? Zkusím každý udělá verš. A verš a jde další, hej? My si akorát musíme povedať nejaký název, postačí nám název básne. To ostatné si všetko sa dozviete. Čiže ako by sa mala jmenovať táto básnička? Ako? Môže to byť niečo akože nezmyselné aj trošku, hej? Pasák. Pasák? Pasák a básne to pasákovi? Pasák, ale čo ja vím. Stačí vám názov takéto básne, že pasák? Ako? Krika. Krika? Co? Krika, ale tu jsi tady koule. Krika? Pasák s klikou? A dáme zkusím, že pasák s klikou? Ne, pasáček. Pasáček je nebrýno. To má být básek. Dobre, pasáček. To je pekné, to je pekné. Dobre, pasáček. Richard, začneme od teba, dobre? Pôjdeme k Michalovi, k Igorovi, k Ondrovi. Vlastne až kým nevypočujeme si celú peknou básničku. Nech sa páči, začína sa básek. Pasáček 5. Já na louce viděl pasáčka. Jak fotografii své ženy mačká. A v tom z lesa vyběhla ovečka. Nebyl to Beran, byla to Fenečka. Thank you.
Běží, běží pasáček. Chyt se pytlem za hrdce. Dostať v tejto party a mám teda dostať priestor aj v hádací genius, budem sa už tak nazvali. A ja by som bol celkom rád, keď sme si zahrali hru, ktorá je nie až tak obohraná, jmenuje sa Charaktery v obálce. Kde vlastne Richard bude moderátorom televízny show a budú mať pozvaných troch hostí, hej, a jem musím vypísať nejaký charakter a takisto troch hostiom, ktorí budú v studiu, hej. A on by postupne časom, čo hostovo časom mám priznať, že kto a aké choroby majú, to sú jeho hosté a aké choroby majú, hej? Ale teda, aké prídavné jména majú a co by som vlastnosť, tak presne. Čiže, tak otázka je, nemusí to tak byť, chcete v tejto hre vidieť hádanie Richarda? Myslel som si, no? Čiže, Richard, posielujte teraz dozadu a opäť platí ponuka pre nejakú dámu, že chodite na chvíľočku s tým. Teraz sa bude trošku dlhšie, pretože sa musíme dohodnúť na tých charakterov, ale na tých... Ale ich tých vybytať funkli. Dobre, čiže... Musíme si vymyslieť tri charaktery, a to teda konkrétne musíme si vymyslieť nejaké možno zamestnanie alebo niečo, čo je typické. Aj k tomu nejaké prídavné meno. To znamená, hrali sme zamilovaný židič tramvaje, povedzme napríklad. Hej, čiže niečo podobné, takéto si musíme kombinačne vymyslieť. To je napadne vás niečo? Ospaví Láďa Hruška. Ospaví Láďa Hruška. Ospaví Láďa Hruška, dobre. Ospaví možno nie je zlá, aj Láďa Hruška nie je zlá, ale nemusí to byť konkrétna osoba, možno to bude zamestnanie, ale niečo takové. Teraz skúsme ešte ďalej. Neschopná zdravotní sestra. Ako? Neschopná zdravotní sestra. Zdravotní sestra je dobré, ale neschopná, by som možno vyvedel za niečo. Tlustá, to je fakt. Tlustá. Akože vulgárny, akože taká? Akože... Sprostá zdravotní sestra je dobré. Prostá zdravotní sestra, niečo? Ne. Ne, tak jako v depresore. Sú tady nejaké deti? Som tu prvý žiadne dve, ale podľa mňa nebudú počúvať. Si sú tu, jak sme v píči, to nejde. Ale nemůžeš vlastně prozradit vůbec nic kolem toho, panček, řekneš, že to jako zajímavá i něčí jela. To je pravda, tak zkusme něco možno, ale ta zdravotní sestra možná není zlá, či chcete se spolu, tak zkusme nějakou takovou, že... A ta? Čišník. Čišník je dobrý. A to? Kuchař. Ale jaký? A nestydá to je kuchro. To si určíme, alebo povedte si, kto to chce. Čiže nestydá to je kuchář, dobre to máme. Zdravotní sestra, aká by mohla byť? Depresivní. Si aká? Empatická zdravotní sestra. Opilá. Aká? Opilá. Mne sa líbí depresivní zdravotní sestra. Tak si to zoberáš? No. Dobre. Súkrasný. Dobře, no. Čiže depresivní zdravotní sestra, zoberáš si nikto toho kuchaře? Ne.
stereotypů. Máte ten stereotypů, než celkom, no tak... Ale si to musím, ale teda dobrý, tak jaký kuchař ještě by mohl být? Lakomý. Ako? Lakomý. Lakomý kuchař je tiež dobré. Lakomý kuchař je tiež dobré. To budou velké porce, no? Dobré, a zkusme ještě něco vymyslet? Topič v letním kině. Topič v letním kině? To má být. Povedat dnes ještě. Prostě musíte vymyslet, jaké je to pět. To už je všichni krátka. Pracuji tím ještě. Pracuji tím to pět. Sladej to pět. No to já. Čiže máme depresivní zdravotní sestru, máme slepou topiča v letním kine, to je no, tak toto má povedať Richard, tuto větu. Dobre, a čo bude ešte Igor?